Snoopy. Já mám příjemný podvečer a jménem Mezioborových aktivit Výzkumného centra nové technologie Západočeské univerzity v Plzni vás vítám na 205. interdisciplinárním semináři, na kterém je mi ctí přivítat vlastně svého kolegu z Mezioborových aktivit a také z fakulty filozofické, z katedry filozofie fakulty filozofické ZČU, Michala Poláka, který nám řekne přednášku nazvanou Jaké to je a neprove subjektivity v současné filozofii mysli. A tímto předávám slovo. Děkuji za udělení slovo, Pavle. Dobrý den, já budu mít přednášku podle toho, jak je to avizováno v tom názvu. Záměrně tam z nějakých důvodů, teda zatím jaké to je, jsou tři tečky, protože bych chtěl takhle. Ta přednáška je koncipovaná jednak na seminář IDS a jednak jsem vlastně, budu rád za jakoukoliv vaši reakci z toho důvodu, že některé ty věci, které tam uslyšíte, jsou dobře známé, ale jiné jsou věci, které bych chtěl, nebo které by měly být součástí do budoucna, doufám, že do blízkého budoucna, nebo nějak součástí knížky, kterou píšu s jedním svým kolegou z Filozofického ústavu a která se má zabývat teoriemi vědomí, nebo v nějakém takovém formátu, uvidíte. Tak, k té struktuře a cíli té dnešní prezentace. První věc, nebo to téma té přednášky představuje pro řadu lidí, pravděpodobně pro řadu lidí mimo ten obor, ale pro řadu lidí taky uvnitř toho oboru, to znamená uvnitř filozofie mysli, nebo uvnitř toho filozofického teoretizování o vědomí, nebo i filozofického empirického teoretizování o vědomí, představuje poměrně značně kontroverzní téma. A řada lidí má prostě veliký problém s tím přijmout nějaký koncept subjektivity, který se nám intuitivně nebo přirozeně nebo pomocí zdravého rozumu, jak si zdá, jako že je přirozený, je prostě naší součástí. Takže já bych chtěl představit ten pojem subjektivity v kontextu něčeho, čemu se říká teda vědomí nebo fenoménu vědomí. Druhým cílem je představit takové dva tradiční argumenty, které vám pravděpodobně nebudou neznámé, nebo jste už možná o nich slyšeli, nebo ne, ale jsou to takové z dnešního pohledu opravdu už tradiční osvědčené argumenty ve prospěch specifičnosti subjektivity. Já tím samozřejmě nechci říct, že ty argumenty jsou nějak všeobecně přijímány, nejsou, ale vzbudili tu vlnu toho zájmu o ten fenomén v rámci filozofie mysli i mimo něj fakticky. A řada prostě badatelů v této oblasti ty argumenty nějak reflektuje. Potom rozlišíme dva typy chápání toho subjektivního v tom smyslu, a to je ta část, kterou považuji za svůj přínos do toho příspěvku a kde bych chtěl nějakým způsobem naznačit dvojí chápání subjektivity v nějakém kontextu a ukázat, jakým způsobem je možné ho empiricky, snad to není příliš silné slovo, verifikovat. Prostě pokusit se ho nějakým způsobem ověřit, to uvidíte. Další věc, která se váží k tomu tématu, je něco, co se tam bude objevovat velmi často, a to je rozlišení těch dvou perspektiv, z kterých se můžete na ten fenomén lidské subjektivity ve smyslu chápání tradice analytické filozofie mysli, se můžete na ten fenomén subjektivity dívat ze dvou perspektiv, z první a z třetí perspektivy. A poslední věc je tedy ten příklad, ono by se našla řada příkladů, já jsem tam ty studie potom uvedl, které to jsou empirické studie, ale uvedu jeden příklad za všechny, jakým způsobem je možná prostě ta aplikace introspekce v empirickém výzkumu v souvislosti s tím mým rozlišením, dvojím chápáním té subjektivity. Tady vidíte vlastně jedno to chápání, to jaké to je být osobou X, k tomu se ještě dostaneme. Tak. Malý takový úvod nebo takový vstup do té problematiky. Já se domnívám, že nebo v 50. letech, vlastně v roce 56, že jo, byla první taková ta konference na MIT, která se považuje za takový základ nebo za takový jako já, nebo ten kořen hlavní vzniku něčeho takového jako kognitivní věda, která funguje v nějaké podobě 50-60 let a zdá se, že tenhle ten projekt v různých fázích samozřejmě vypadalo různě
se zdálo, že má různou hodnotu při zkoumání vědomí, ale pořád je to projekt, který se zdá být velmi zajímavý a on tady taky na tom tlustém semináři o tom hovořil pan docent Havel. Takže tenhle ten slide je vypůjčený od něj, aniž bych o tom věděl, ale on tam poměrně dobře zakresluje, já nevím, jak moc je to vidět. To červené, to světílko, jo? Jo. Že je tam celá řada různých oborů, ale za ty klasické obory kognitivní vědy se považují neurovědy, považuje se tam informatika, lingvistika, filozofie a psychologie, kognitivní psychologie zejména dneska. A ten můj... Zhruba jsem se pokusil zakreslit, kde asi se pohybuju já v tom výzkumu, i když samozřejmě nezapírám, že jsem s tím věnuju z pohledu filozofa a nikoli z pohledu empirického vědce nebo nikoli z pohledu neurovědce, ale amatérsky mě zajímá právě, nebo v kontextu toho, co dělám, i ta oblast neurovědy, takže tady to políčko, nebo ten oválek by měl označovat tu oblast, kterou by jsem se chtěl dneska tady zabývat. A tam někde doufám, že je schovaná ta odpověď na to, co je to vědomá subjektivní zkušenost. Já samozřejmě jako nemám tu ambici odpovědět na to, co to ta vědomá subjektivní zkušenost je. V té přednášce rozumí, nikdo to pořádně neví, ani já to nevím a je zkoumá se. Dva předpoklady, které jsou důležité pro ten výzkum jakési vědy o subjektivitě nebo o subjektivním prožívání nebo vědomé subjektivní zkušenosti, ať už pod tím termínem teď intuitivně rozumíme cokoliv, tak se mi zdá, že jsou následující. Ten první předpoklad je, že subjektivní zkušenost nebo vědomá subjektivní zkušenost přesně vzniká na základě nějakého biologického systému nebo ten mozek nebo centrální nervová soustava nebo možná ještě lidská tělesnost, dneska se názory se poměrně různí, jsou nějakým biologickým zdrojem vědomí ve smyslu té příčinnosti, že kauzálně vědomí nebo vědomou zkušenost subjektivní kauzálně způsobují nějaké ty mozkové procesy. Já samozřejmě netvrdím, že to je podmínka nutná. Je možné, že něco takového jako subjektivní zkušenost může vzniknout i na nějakém artificiálním zařízení, ale vycházím z toho, že ten výzkum, který se subjektivitou dneska zabývá, zejména v tom kontextu, jak jsem to naznačil, v souvislosti s neurovědou, prostě považuje ten mozek za základní orgán. Každopádně se zdá, že to je podmínka dostačující. Pokud jste ochotní samozřejmě nějak respektovat, že nějaké subjektivní prožitky nebo subjektivní zkušenosti máme. Druhý předpoklad je, to je předpoklad, se kterým určitě samozřejmě dobrý. Druhý předpoklad je, to je předpoklad, se kterým všichni nesouhlasili, a to je předpoklad, že subjektivní zkušenost je něco, co má jenom vědomou formu. To nemůže existovat v nějaké své nevědomé formě. Najdou se autoři v té filozofii, kteří se domnívají, že například pocit bolesti může existovat v nevědomé formě. Já to vidím jako stanovisko, které je nekonzistentní, neuvěřitelné, nerozumím mu. A podle mého soudu teda ten druhý předpoklad by měl být ten, že je-li něco subjektivní zkušeností, pak to předpokládá vědomí. Musí tady být vědomí, aby mohla být subjektivní zkušenost. Bez vědomí subjektivní zkušenost podle mě neexistuje. A to ani v takovém omezeném nebo limitovaném případě, kdybychom řekli, že třeba, no dobře, jako není to teď vědomá zkušenost, ta bolest, ale je potenciálně vědomá. Tak myslím, že ani v tomhletom smyslu nelze hovořit o nějaké subjektivní zkušenosti. Ve smyslu, že je potenciálně vědomá. Tohle je jenom takový slide na ujasnění takových základních ještě věcí, poslední asi, jak filozofové mysli rozlišují mentální stavy. To znamená, k těm mentálním stavům patří samozřejmě i ty fenomenální zkušenosti nebo prožitky, subjektivní zkušenost. Tradičně, nebo jedno z těch dělení, není jediné samozřejmě, ale je takové jako přístupné, je to dělení na ty stavy, které jsou konceptuální, to znamená ty, které jsou v nějakém smyslu zachytitelné třeba propozičně, to znamená pomocí nějaké formální, třeba lingvistické struktury, pomocí nějaké věty, typicky jsou to ty případy přesvědčení, přání a záměru. Vy používáte ty výrazy typu jsem přesvědčen, že venku prší nebo něco takového.
A tam samozřejmě je celá řada věcí, které tam hrajou důležitou roli, ale každopádně by se mělo jednat o stavy, které je možné nějakým způsobem veřejně, intersubjektivně explikovat. Já můžu mít nějaké přesvědčení, že venku prší a můžu ho vyjádřit. Takže vy se dozvíte, že já to přesvědčení mám. U těch druhých typů stavů, takzvaných nekonceptuálních, mezi něž patří, jako ty typické případy, patří právě ty prožitky, že? Nebo nějaké ty pocity, nebo emoce, nebo nějaké prostě subjektivní zkušenosti, bolest, radost něčeho, nebo úzkost, taky jako nespecifikovaný druh prožitku, nebo orgazmus je taky takový typický případ toho, kdy příklad toho, který se uvádí, že to není konceptuální nebo konceptuálně uchopitelný typ mentálního stavu. Samozřejmě specifickou kategorii, o které já příliš hovořit nebudu, ale které jsem se věnoval v nějaké jiné stati, že je percepční zkušenost. Taky se mi zdá, že percepční zkušenost obsahuje obě ty složky, teda tu konceptuální i tu nekonceptuální. A já se pokusím ale v té přednášce tyhle ty dvě složky od sebe nějak oddělit a ukázat, co je pro ně specifické z hlediska té introspekce. Tak tohle je taková hrubá charakterizace toho. Tohle je nějaká detailnější klasifikace, které se věnovat nemusíme, abych to časově nějak stihnul. Tak, čili předmětem výzkumu je, jak jsem říkal, subjektivní charakter vědomých stavů, to znamená to, čemu filozofové říkají fenomenální vědomí nebo fenomenální zkušenost, nebo někdy používají termín qualia. Ten termín qualia z latiny a on jako řada filozofů, když slyší termín qualia, tak jako jim stávají vlasy hrůzou na hlavě, protože striktně většinou odmítají, ale většina zase má za to, že nějaká fenomenální zkušenost tady je. Tak, existuje řada mentálních stavů, které tedy mohou být i v nějaké nevědomé formě. Já jsem tím nechtěl na začátku říct, že by neexistovaly stavy, které jsou nebo nevědomé. Osobně můj názor je, že žádné nevědomé mentální stavy neexistují, ale to není předmětem dnešní přednášky. Předmětem přednášky je teda ta subjektivita a ta podle mě existuje jenom v té vědomé formě. Na druhé straně jsou nějaké, většina lidí, jako třeba typicky John Searle, že se domnívá, že existují nějaké nevědomé mentální stavy. Třeba máte nějaké přesvědčení, které zrovna nemyslíte, ale existuje v té vaší mysli jako v nějaké nevědomé formě. Ne všichni se taky domnívají, že všechny stavy, které jsou vědomé, mají tuhletu kvalitativní složku, mají tuhletu subjektivní prožitkovou složku, o které budeme pak mluvit podrobně. Tak teď to je jenom ta poznámka k těm kválím, jestli teda jsou reálné, v jakém smyslu, nebo je to jenom nějaká sofistikovaná fikce. Najdete řadu autorů, kteří se domnívají, že to prostě typicky Daniel Dennett, kteří se domnívají, že kvália tak, jak jsou definována, jsou prostě nekonzistentní a že nic takového prostě neexistuje. Je to jenom sofistikovaná fikce, která vznikla aktivitou, řekněme, zdravého rozumu, který měl pocit, že věci nějak jsou, ale jsou jinak. Mezi ty kvalitativní prožitky, jak jsem vlastně tam už uváděl, patří například tyto. A každopádně se zdá, že všechny ty typy těch prožitků jsou, nebo ne všechny, ale téměř všechny jsou doménově specifické. Že se vždycky vyskytují v nějaké doméně zrak, sluch, mat, chuť, čich. Případně, to je věc, která je v současné filozofii myslím velmi aktuální, se vyskytují v nějakém formátu typu jako propriocepce, nebo exterocepce, nebo interocepce, to znamená vnímání své vlastní tělesnosti nějak. Tak. To je dneska vlastně směr, který se v rámci, nejenom v rámci filozofie mysli, ale směr, který se velmi výrazně rozvíjí v souvislosti i s neurovědou a s kognitivní psychologií. Tak teď ty dva argumenty. První argument, tradiční, který jste určitě už slyšeli, ve prospěch nějaké fenomenální subjektivní zkušenosti, je argument Thomase Nagla. Nagel v roce 1974 napsal článek, jak je to být netopírem, velmi slavný článek, který není na čtení nějak komplikovaný, neobsahuje ani žádné teoretické poznatky empirických věd, ale
Je to článek, který by člověk, když ho čte, tak by měl pocit, že by ho napsal taky, ale byl to článek, který byl opravdu klíčový a někdo tím zasáhl poměrně hluboce do té debaty. A když se dneska podíváte do té literatury k tomuto tématu, tak tam toho Nagla velmi pravděpodobně prostě najdete. U Nagla v tom článku můžeme sledovat různé věci, samozřejmě metodologické a tak, ale ty co nás zajímají nás tady, jsou jednak je to hledisko ontologické, že on jako chápe tu vědomou zkušenost jako něco, co je vždycky prožíváno jako subjektivní, něco, co je vaše a není to nikoho jiného, patří to vždycky nějaké konkrétní bytosti. A nemusí to být jenom člověk, ale může to být právě ten avizovaný netopír v tom názvu. Od toho se potom váže závažnost nebo míra jako ontologického závazku, kterou přeneseme na ty entity, které tímhle tím způsobem mají jaksi vzniknout, nebo dávám to do úvozu, jak ty entity, to znamená tu subjektivní zkušenost. Potom se můžeme na tu Nagelovu argumentaci dívat z epistemologického hlediska. To znamená, že ta vědomá zkušenost, vědomá subjektivní zkušenost je něco, co můžete zakoušet vždycky jenom z úhlu pohledu té první osoby. Nikdy není možné, aby z hlediska třetí osoby jste se podívali na to, abyste se podívali na to, jak já prožívám pocit bolesti, nebo jak, abych já se podíval na to, jak vy prožíváte pocit bolesti. Takový přístup, tedy ten přístup té třetí osoby, tady prostě dostupný není. Jo? Principiálně není podle Nagla dostupný a to samozřejmě upřesňuje to jeho stanovisko. A to důležité, na co nás ten Nagel upozorňuje, je, že jakýkoliv živý organismus má nějaké vědomé stavy jenom tehdy, když dává smysl položit si otázku, jaké to je pro ten organismus být tím organismem a odpovědět si kladně. Jo. To znamená, že si řekneme, jaké to je pro netopíra být tím netopírem, tak to vypadá, že by to nějaké být mohlo. Jo. A pokud si tuhle otázku položit nemůžete smysluplně, v tomto smyslu je to samozřejmě antropomorfní, je to jako problematické, že? Ale u člověka o tom asi nikdo nepochybuje, per analogiám, podle toho, jak se chováme my, tak předpokládáme, že, nebo jak vnímáme svět, my předpokládáme podobně, že ho vnímají i ti druzí. Tak, jaké to je k tomu Nagelovi ještě? Jaké to je být? V té Nagelově argumentaci se objevuje především to, nebo pouze to, jaké to je být bytostí X. To znamená, jaké to je být tím, tou dosazenou entitou, třeba tím netopírem. A to je předpoklad k tomu, aby ta bytost mohla mít jakékoliv další jiné mentální stavy. To považuji za důležité v té argumentaci, že má-li někdo pravdu, pak je tady nejdřív něco, jaké to je být Michalem Polákem, nebo jaké to je být tím netopírem konkrétním. A to je nutný, jak si v velmi silném slova smyslu je to nutný předpoklad k tomu, aby tady mohly být další mentální stavy. To znamená, aby se mohly mít třeba ty intencionální mentální stavy nebo něco podobné. A předpokladem toho prožitku, jaké to je být tou bytostí X, je, že bude ve svém vědomém stavu. Nemůžete mít prožitek být vámi, když nejste vědomí. Jako, jo? Nic takového, prostě bez toho vědomí to prostě nejde. To je argumentace. Jedna z těch věcí, na kterou Nagel v tom článku upozorňuje, je, že vědomí je dvojaspektový jev. Že ho můžeme zkoumat tady z těch hlediska. Z hlediska první osoby a z hlediska třetí osoby. Dneska se to artikuluje v různých kontextech. David Chalmers jako za filozofii a neurofilozofie, nebo ještě o tom budeme hovořit, jaké typy neurovýzkumu se tím zabývají. Tak když máme vyjádřit, jaké to je pro nás být nějakou osobou, kterou jsme, tak to podle mě děláme dvěma způsoby. Buď se vyjadřujeme v tom smyslu, že o sobě vypovídáme formou právě těch propozičních postojů nebo nějakých jiných typů lingvistických struktur, které ale jsou intersubjektivní a můžeme je sdílet a můžeme se domnívat, že ten druhý věci vnímá podobně. A
to jsou ta charakterizace prostřednictvím propozičních postojů může charakterizovat nejenom ty fyzické vlastnosti, ale také ty psychické vlastnosti. A tím vznikne nějaký soubor dat, s kterým se dá docela rozumně pracovat. To je vlastně, jak vidíte později, taky jeden ten typ introspekce. Že? Ale pak je tady ještě ta druhá varianta. Ta varianta toho, jak odpovědět na tu otázku, jaké to je být bytostí X. Jo? Jestli vůbec existuje možnost odpovědět na to sám pro sebe, i když už si odpovím jazykově sám pro sebe, tak odpovím i těm druhým. Že? Nebo, jaké to je být tím netopírem? Netopír hovořit nemůže, ale my můžeme, takže bychom teoreticky mohli se nějak dostat k tomu, jaké to je být tou osobou. Někdo se nicméně domnívá, že ta stávající ten stav epistemologie, no to je rok 74, že jo, neumožňuje prostě na tohle otázku odpověď. Někdo předpokládá, že ta vědomá subjektivní zkušenost prostě existuje, a není předmětem dokazování. Předmětem dokazování je teda její povaha případně. To by mělo být jaksi cílem toho výzkumu v rámci kognitivní vědy. Tak. A já na základě toho Nagla jsem vlastně rozlišil dva druhy toho, jaké to je. Tohle to je ten druh, to A, jaké to je, to je ten typ, o kterém hovoří Nagel, že? Jaké to je být bytostí, nějakou bytostí. To je ta fenomenální kvalita, která není jak zakusitelná jinak než z pohledu první osoby. A je zakusitelná jedině teď a tady. Těžko to může být nějak jako, jaké to je být tou bytostí včera, nebo jaké to bude být tou bytostí pozítří, nedává dobrý smysl podle mě, protože tím, že je ten prožitek vázaný vždycky na vědomí a vědomí je prostě teď a tady, tak nemá smysl si tu otázku klást do minulosti nebo do budoucnosti. Jo, je to fenomenální kvalita, která je vždycky jenom aktuální, je přítomná právě teď a zde. Tak a tenhle ten typ zkušenosti já i v jiných článcích, které jsem věnoval jiným problémům, problému self, problému percepce a emocím, jsem nazval, jako pracovně jsem si to nazval jako primitivní zkušenost. Ne v tom smyslu, že by byla nějak jako hloupá nebo tak, ale primitivní v tom smyslu, že je jako elementární nebo a není konceptuální. A že se o ní domnívám, že ji není možný nějak korigovat. Já se všem těm věcem aspektům nebudu moc samozřejmě věnovat tady, protože pro někoho je to zásadní, jako když tvrdím, že to není možné kognitivně korigovat, tak pro někoho to představuje jako nepřekročitelný problém. Nicméně, když připustíme, že to je teda nějaká fenomenální komponenta mentálních stavů, tak je to komponenta, která má tyto vlastnosti podle mě. Druhý typ toho, jaké to je, který tam Nagel nerozlišuje a možná by stálo za to, aby ho právě rozlišoval, je z metodologických důvodů. Je to mít nějakou zkušenost. A to je to, na co se dá podle mě odpovědět, nebo doufám, na co se dá odpovědět s pomocí toho jazyka, že? A s pomocí těch intencionálních propozičních postojů například. Když je to ta zkušenost typu, jaké to je chutnat vanilkovou zmrzlinu, tak podle mého soudu by toto Nagel považoval za něco, co patří do té kategorie, jaké to je, jo, v tom prvním smyslu. Čili pod tím, jaké to je být netopírem, se mi zdá, že se skrývá u toho Nagla i to, jaké to je mít nějakou zkušenost. Ale když se tohle to rozliší, když řekneme, jaké to je chutnat vanilkovou zmrzlinu, nebo jaké to je číst knihu o vědomí, nebo jaké to je pociťovat bolest zubů a podobně, tak v odpovědi na tuhletu otázku přinesete nebo, nějaký ten typ odpovědi, který je prostě propozičně artikulovatelný. Jo. Ale co v něm nezachytíte bezprostředně, je to, jaké to je být bytostí, jaké to je být vámi samotnými, když zakoušíte to chutnání té vanilkové zmrzliny. Jo. Ale něco z toho zachytíte. Propoziční. A to, co zachytíte, patří sem do toho mít nějakou zkušenost.
To bych považoval tu performační komponentu. Teďka je otázka, jestli je možné, a to je cíl z určité části filozofů, zredukovat to A na to B. To znamená říct, že prostě veškerá ta zkušenost, ať už ta toho prvního typu nebo toho druhého typu, je vlastně zkušeností toho druhého typu. To znamená, všechno to má parametry toho mít nějakou zkušenost. To je třeba stanovisko reprezentacionistů, kteří se domnívají, že i tak složitá, nebo i ta fenomenální zkušenost, ten prožitek, subjektivní prožitek, je něco, co zachytíte, co je nějakou bohatou, co má bohatou reprezentační strukturu. A ta reprezentační struktura je tak bohatá, že už to vypadá, že to je něco jiného, než to je, že to teda je nějaké, jaké to je v tom smyslu toho subjektivního, ale přitom je to něco, co, kdyby se povedlo udělat solidní analýze toho problému, tak by se to rozložilo na nějaké relativně jednoduché reprezentační nějaké struktury. To je něco, co vlastně do jisté míry připomíná právě introspekci v nějakém smyslu, aspoň když vznikala v tom 19. konci toho 19. století. Druhý argument je prospěch fenomenálně zakoušené zkušenosti. Fenomenálně zakoušené subjektivity, je argument Franka Jacksta. Ten argument je pozdější, z roku 1982. Najdete ho v těchto dvou statích. Je to fenomenální kvalia a co Marie nevěděla. A na tomhle argumentu je například zajímavé to, že Jackson ho později výrazně jako revidoval, takže uvidíte, že postavil se k němu velmi výrazně odlišně od toho původního stanoviska, ale ten argument si žije svým vlastním životem a jaksi platí nějak, v nějakém smyslu, nebo je předmětem debat ve filozofii mysli. Tomu argumentu se říká znalostní argument a specificky je orientovaný na zrakovou subjektivní zkušenost, čili ta modalita, ve které se pohybuje, je zraková. Tady je vpravo ta Marie, se mi líbil ten obrázek, jak ten příběh o té Marii, tak já stručně, kdo ho nezná, tak je to příběh o tom, že Marie je zavřena, jsou ty premisy vlastně, Marie je zavřena, je to vědkyně, která se zabývá zkoumáním barev a celý život se pohybuje ale v černobílém prostředí. Že to prostředí, které je nám, jako, kterému obvykle se pohybujeme, není to prostředí, ve kterém se pohybuje ona. Ona prostě je uzavřena v nějaké laboratoři, která nemá okna a prostě představte si, že skutečně je tam dodržená ta premisa, že je to striktně černobílé prostředí, že ona vnímá jenom černou a bílou nebo nějaké odstíny, ale nevnímá barvu. No, tak se nese ta argumentace Franka Jacksona. Nevnímá barvu v tom běžném smyslu, jakým by ji vnímala, kdyby vyšla ven z toho pokoje. Jo. Druhá věc je, že protože je to vědkyně v oboru barev, zkoumání barev, takže ona ví o barvách úplně všechno. To je druhý předpoklad té argumentace, nebo premisa té argumentace. Že má veškerou dostupnou, nebo veškerou informaci o barvách, jakou může mít. A tím veškerou dostupnou informací se rozumí fyzikální informace. To znamená všechno, co patří do té kategorie fyzikálních informací. Nemusí to být jenom informace fyziky, ale může to být informace třeba nějakých jiných věd, jako biologie a podobně. Ale musí to být nějaká informace, která je empirická, která je ověřitelná a tak dále. No, musí mít tyhle ty parametry. Tak a teďka jí se stane to, že prostě už o těch barvách ví úplně všechno a přijde nějaký den, kdy prostě pustí z té místnosti. Že? A ten příběh stane se v tom smyslu, že jí ukážou červenou růži a ona se jako podíví nad tím, že tak takhle vypadá ta červená růže. Že Marie prostě závěr je, že Marie získala nějakou novou zkušenost s červenou barvou. Ten argument je kontroverzní a ten závěr říká, že ten rozdíl mezi tím, jak to vypadalo v tom pokoji, když byla Marie, a jak to vypadá, když vyšla ven a viděla stejný objekt, jo, tak to je ten rozdíl, který odlišuje ten fyzikalismus ve filozofii mysli a to, co ten fyzikalistický přístup zachytit prostě nedokáže. Jo, něco, co je za hranicí toho fyzikálního popisu. Je to, musím říct, je to myšlenkový experiment. Není to nějaký empirický experiment, ale
myšlenkový, čím už je ta filozofie etická. Teď já se pokusím trochu hlouběji ponožit do toho argumentu. Kdyby vám to nějak jako dělalo problém, nebo se to vám zdálo, že už to moc, tak mě zastavte, já to nějak jako přeskočím. Takhle zhruba vypadá schematizace toho argumentu, pokud jde o tezi vyvracení fyzikalismu. Že fyzikalismus tvrdí, že každá ta správná informace by měla být, nebo ne, by měla být, je formulovatelná v termínech nějakých přírodních věd. Zase tam ponecháváme řadu věcí nevysvětlených. Prožitek vjemu červené barvy není popsatelný prostředky přírodních věd, protože když Marie vyšla z toho černobílého pokoje, tak měla nějakou novou zkušenost, kterou tam prostě neměla v tom pokoji, i když věděla všechno o barvách z fyzikálního hlediska. A tudíž závěrem by měl být, že ten fyzikalismus vlastně není pravdivý. Stručný komentář k tomu, je tam samozřejmě řada problematických věcí, řada věcí, které jsem nevysvětlil, a první problém je tím, jak rozumět té formulaci, co to je informace, nebo případně nějaká správná informace, nebo něco takového, což se v té argumentaci Čeksnově nediskutuje. A druhá věc je předpoklad, že prožitek vjemu červené barvy je informace. Že to je v nějakém smyslu informace. Třeba by to být informace nemuselo, by to být jenom něco jiného, to uvidíte potom později v té argumentaci. A třetí věc je, že by závěr nemusel být, že fyzikalismus je nepravdivý, ale že je neúplný, že prostě neposkytuje, s tím by určitě Jackson neměl problém. Poskytuje nějakou informaci o tom světě, ale není vyčerpávající. Tak já přeskočím tu definici fyzikalismu, byť by asi stálo za to zase trošku časově. Tak, teďka formalizace toho argumentu z toho filozofického hlediska. Tak Marie má v černobílém pokoji kompletní fyzikální informaci o vnímání červené barvy růže. Pak vyjde z toho černobílého pokoje a pokud zůstanou všechny ostatní podmínky nezměněné, tak spatří tu červenou růži, tak závěr je, že má nějakou novou zkušenost nebo nový prožitek s vnímáním té červené růže. No, jde o to, jedna z těch věcí, o kterou běží, je, jestli ten prožitek je něco, co je zachytitelné formou nějaké informace, kterou by ta Marie mohla mít v tom pokoji. Kdyby to tak bylo, tak pak ten fyzikalismus bude úplný. Zase nějaký formální komentář k tomu. My bychom ten termín mohli nahradit nějakou slabší verzí, ten termín fyzikální informace, jako fyzikální, nebo jsou dvě varianty toho výkladu. Buď pod tím fyzikálním budeme rozumět fyzikální znalost, čili to by byla nějaká slabší verze toho výkladu, že prostě ona měla nějakou novou fyzikální znalost, kterou předtím neměla, ale nebyla to znalost nového faktu. Faktická skutečnost se nijak nezměnila, ta zůstala v tom světě stejná. Jo? A nebo silnější verze, která hovoří o tom, že to nové, co bylo, když Marie vyšla z toho černobílého pokoje, byl fyzikální fakt. To znamená, že to popisovalo, že ten popis té reality nový byl nejenom popisem z jiného úhlu pohledu, ale byl popisem něčeho nového. Jo? Něčeho nového, co v té realitě, když byla v té místnosti, neměla, ale co má jenom, když vyšla ven. A tohle je poměrně zásadní distinkce, která potom jako ve světle těch argumentů je důležitá. Tak. Jo, tohle jsou ještě úpravy té argumentace, kterou vidíte za chvilku, že když je nějaká, že bychom místo té nové informace, ať už faktické, nebo teoretické, nebo jaké, mohli třeba použít jiné termíny, že to je nějaká nová zkušenost, nebo nové cosi, aby to bylo maximálně neutrální v té argumentaci. Něco nového, prostě co tam bylo. To uvidíte teď. Tak, čili ten spor o to, jestli Marie získala něco nového, hraje centrální roli a jestli to byl fakt, jestli ten svět se změnil v nějakém podstatném ohledu, anebo jestli ten svět zůstal stejný a změnil se jenom ten její, dostala se do nové situace a byla to pro ní v jistém smyslu nová informace, ale ve světě se nic nezměnilo. Že? To je to, co je na tom podstatné. Tak, no, tak to jsem vlastně říkal, že tím novým faktem se rozumí, že nově nabytá zkušenost
je s něčím novým. Reálně novým v tom světě se něco proměnilo. Kámen se změnil v písek, někdo se narodil a tak dále. A nebo jestli je to jenom nějaká nová znalost ve smyslu prostě toho, že máte o tom též světě novou informaci, kterou můžete mít různými způsoby, že pak už záleží na tom, že třeba pan docent, že se vzpomínám na pan docenta Havla, hovoří o nějaké mnohadomenové hierarchii, že tak pak záleží na tom, z jakého úhlu pohledu, z jaké té hierarchie přistupujete k tomu problému a podle toho vypadá ta realita. No tohle je tak jako zamyšlení, to občas jako uvádím, protože na dokreslení toho, o čem jsem teď hovořil, že vlastně je to, když se díváte na tu Neckerovu krychli, tak je to tak, že to ten fakt ve smyslu stavu světa, no, je jeden a jsou to dvě různé zkušenosti, které máte, když ten mozek vlastně jednou vám zobrazí tyhle tři hrany jako přední, že jo, a jednou tyhle ty se neznámá, že jo, a jednou tyhle ty tři jako přední. Jsou to dvě různé zkušenosti o tom též faktu, a nebo můžeme říct, že jsou to dva různé faktické stavy toho světa a samozřejmě dvě zkušenosti. Tak tohle je zamyšlení nad tím problémem. Teď by mohl trošku lépe jako nastínit tu distinkci. Tak upravená formulace toho znalostního argumentu je, že Marie teda má v černobílém pokoji kompletní fyzikální přehled červené barvy růže, vyjde z pokoje a spatří skutečnou červenou růži a má cosi nového. Závěr je, že teda má něco nového, ale že nevíme co to přesně by mělo být. A teď jsou ty argumenty, co by to mělo být, co je to nové, co by měla mít, když vyjde z toho pokoje. Tady se nabízí následující varianty interpretace. Já vím, že tam je to, ale zorientujete se v tom. Ty varianty se dělí do dvou kategorií. První ta kategorie je, že máte teda starou zkušenost, máte novou zkušenost a něco nového vznikne. A nebo ta varianta, která je kritická vůči té argumentaci, že máte starou zkušenost, novou zkušenost, ale nic nového jako jste nezískali. Čili Marie, ta druhá varianta je ta situace, když Marie vyšla z toho černobílého pokoje a vlastně jako se ničemu nepodivuje. Ta červená růže pro ní neznamená vůbec nic nového. Je to stejná zkušenost, jakou měla předtím, když byla v tom pokoji, i když samozřejmě byla v černobílé místnosti. Ta fyzikální informace poskytla ta data, která potřebovala k tomu, aby věděla, jaký ten objekt je. A pak se to dále dělí do toho, vždycky do těch kategorií, jestli je to nějaký nový fakt, anebo jenom nová znalost. Projdeme jednotlivé ty kategorie. Varianta 1a. Stará zkušenost, nová zkušenost, nový fakt. To je ta zásadnější varianta, která by měla, pokud by platila jaksi, tak by to měla být nějaká nová faktická zkušenost. Něco opravdu jako zásadně poměrně, já nechci říct ontologického, ten pojem nemám moc rád, ale nevím jak to. Prostě je to nějaký nový druh faktu. A teď je otázka, jestli je to fyzikální fakt nebo nefyzikální fakt. A například ten již zmiňovaný Daniel Dennett právě napadá v té argumentaci tu první premisu, že Marie měla kompletní fyzikální informace nebo fyzikální přehled o tom, co je o té červené barvě. Že? A pokud vyšla ven z toho pokoje a získala nějakou, něco je to pro ní nového, tak Dennett na to odpovídá, no dobrá, tak je to pro ní nové, ale to proto, protože jste porušili premisu 1, totiž, že má mít kompletní fyzikální přehled. Pokud by ho měla, nebylo by to pro ní nové. Zároveň argumentuje tím způsobem, že naše současná fyzikální znalost barev prostě třeba jenom je taková, že je nekompletní, že prostě nedostačuje ten současný výzkum barev, nedostačuje tomu, aby odpověděl na tu otázku v černobílém pokoji. Nicméně pořád platí, že odpověď na tu otázku je v kompetenci fyzikálních věd, nikoli v kompetenci třeba filozofie nebo čeho.
takže by se musela vrátit zpátky do pokoje a ještě trošku na tom zapracovat, až ta informace bude skutečně kompletní a bude dodržena ta první premisa. Frank Jackson právě by se k tomu postavil tak, nebo ne, by se k tomu postavil, staví se k tomu tak, že ta premisa první dodržena byla, ale Marie přesto měla něco nového a tudíž měla nějaký nový druh faktu, nefyzikálního faktu, něčeho. A tady se prostě objevuje ten pojem qualia, jako jakési, napsal jsem to tam tak, záhadné entity, prostě subjektivní zkušenosti. Nebo vlastnosti subjektivní zkušenosti. Druhá varianta, když stará zkušenost, nová zkušenost a je nová znalost. Není to znalost, není to fakt, nic se ve světě nezměnilo, ale je to jenom prostě nějaká nová teoretická znalost nebo něco takového. Tohle je varianta, která má v současné době asi nejvíc příznivců. Já jsem o ní naznačil, že to je teda varianta nebo jedna z těch možností je reprezentacionismus, který se snaží vlastně převést, který vlastně říká, že to, že se vám zdá, že ta zkušenost je tak, že máte nějaký fenomenální prožitek bolesti, pocit bolesti, takže že to je něco, co se dá fakticky rozložit do nějaké struktury jednodušších reprezentací. Že to je bolest toho a toho místa, že to je bolest v tom a tom čase a tak dále, a že to je bolest toho a toho člověka, a že ten člověk má takové a takové další vlastnosti, a že tu bolest má protože se píchnul jehlou a tak dále. Čili vytvořili byste jakýsi reprezentační rámec toho pojmu bolest a byl by vlastně charakterizovaný v tomhle smyslu, nikoli ve smyslu nějaké kvality fenomenální. Ta tendence silná a je pochopitelná z toho důvodu, že by v takovém případě pravděpodobně nevznikaly nějaké mystické, jako záhadné entity, s kterými by si současná věda nevěděla rady. Tak, představitelem tohoto směru reprezentacionistického je pro vaši informace třeba Michael Tai a ten tady v tomhle smyslu taky píše. Tak, Marie nezískala novou faktickou zkušenost, ale nějaký nový pojem. Tady ta poslední citace to vyjadřuje docela dobře, jo, to jsem to slyšel. Že subjektivní zkušenost je semanticky vysoce koncentrovaný pojem, ale nikoli nová nefyzikální skutečnost. To je z jedné té knížky. Citace. Tak. Varianta 2a, stará zkušenost, nová zkušenost, starý fakt. To je varianta, ve které, nebo tyhle ty obě varianty, které teď budou následovat, jsou varianty, ve které nic nového se Marie nedozvěděla a má novou zkušenost, ale ta zkušenost je zkušeností o tom, co už věděla. A tam teda platí ty premisy první 1 a 2, že Marie teda měla kompletní fyzikální znalost, to je jedna ta premisa, a ta druhá premisa, že Marie teda vyšla z černobílého pokoje za ostatních nezměněných podmínek. Ale zpochybně se závěr 3, nic nového potom neměla, a to je v zásadě stanovisko fyzikalistické. Zase na to reaguje Dennett v Consciousness Explained, to je knižka z roku 1991, velmi slavná, a reaguje na to tím způsobem, že říká, kdybyste Marie přebarvili banán na modro, tam do někde banán ještě, kdybyste Marie přebarvili banán na modro, tak a ukázali byste ho, když vyjde z toho pokoje černobílého, tak ona by řekla, no vy se mě snažíte zmást, já přece vím, jak vypadám, vypadají banány, a že banány jsou žluté a nejsou modré. To je dokreslení toho příběhu. Podle Denneta si tudíž, jak si nemůžeme představit, v té argumentaci Jacksona je jedna z těch chyb je podle Denneta v tom, že si neumíme představit, jaké by to bylo mít kompletní informace. Jo? Že si to tam můžeme jako filozofové teoreticky jako napsat a tvářit se, že ta premisa platí, ale že nevíme prostě, co by to premisa vůbec, co je jejím obsahem, nevíme přesně, co by měla obnášet. Nemůžeme dopředu nějak a priori říct, co je to kompletní fyzikální informace. A poslední varianta, stará zkušenost, nová zkušenost, stará znalost. To je varianta, která je taky velmi zvláštní v tom, že ona do té argumentace přináší něco nového. A to nové, co tam přináší, je to
to vědět, jak to know-how anglicky, a nikoli to know that, že vlastně někteří autoři, jako David Lewis, taky filozof, se domnívají, že ta informace samozřejmě byla kompletní v té marénní pokoji, ta první premisa byla dodržená, ale ona nezískala ani žádnou novou znalost, ale jediné, co získala, bylo jako know-how, jako způsob, jak zacházet s tou novou situací. Jo. Něco jako v tom smyslu, že prostě věděla nějakou praktickou schopnost nebo dovednost, jako říct, a vidět ten, být v té situaci, že jo, být v situaci vidět ten modrý banán nebo prostě tu rudou růži a rozumět té situaci, jako pochopit, o co se tam jedná. Mít schopnost. Jako schopnost jezdit na kole nebo něco takového v tomhle tom smyslu, nebo lyžovat, umět lyžovat. Čili není to, ta znalost, není to to vědění ve smyslu vědět, že něco je tak, či není to ta propoziční znalost, intencionální znalost a tak dále, ale je to ta znalost toho, jak tu věc, jak se tím pohybovat. Tak, Jacksonovou revizi trochu přeskočím. Jacksonova revize je poměrně, pro mě je to smutný příběh, kdy jako tu argumentaci on do značné míry vlastně ten původní cíl té argumentace on do značné míry opouští a jeho poslední varianta z roku 2004 tuším je kombinace fyzikalismu, reprezentacionismu a varianty schopností. Takže v zásadě se dá říct, že to jeho stanovisko výrazně se umírnilo. Tady jsou jenom citace, to nemusíte dočíst. To je výrazně umírněnější a vlastně, když řekl, že se tak do velmi vysoké míry ta původní argumentace oslabuje do něčeho, co původně teda mělo úplně jiné parametry. No, nicméně, ten argument si žije svým vlastním životem a nezávisle na tom v zásadě, jak ho Jackson komentuje v těch současných 24 a 23, v těch současných pracích a navzdory tomu, že je umírněnější a že se vlastně přiklání k nějakému víceméně pomalu k nějakému tomu fyzikalistickému pohledu na subjektivní zkušenost. Tak a teďka, jaké to je mít zkušenost s červenou? Ve světle toho, co jste slyšeli, ve světle těch dvou argumentů, a ve světle toho rozlišení mezi tím, jaké to je být nějakou osobou X a jaké to je mít nějakou zkušenost, tak jaké to je mít nějakou zkušenost, tak tuhle tu informaci ta Marie v tom černobílém pokoji měla. Čili tu informaci, která je v nějakém smyslu propozičně charakterizovatelná. Ale podle mě, to bude samozřejmě kontroverzní, podle mě Marie neměla tu zkušenost v tom druhém smyslu, jak jsem ji rozlišoval. To znamená totiž, respektive prvním, že? Marie získala novou zkušenost ve smyslu, jaké to je být osobou X v situaci vidění červené. A to, jaké to je být tou osobou, to je něco jiného, než jaké to je mít tu zkušenost Y. To, jaké to je být tou osobou, můžete mít jenom, jaké to je být osobou, která je v situaci vidění červené, můžete mít podle mě jenom tehdy, když jste tou osobou, která je v situaci, že vidí červenou růži, nebo červenou nějakou. A to, že se k tomu velice rychle přidružuje ten typ informací, které získáváme v tom prvním smyslu, v tom smyslu, jaké to je mít zkušenost Y, nic nemění podle mě na tom, že tady je něco takového, jaké to je být tou osobou X, bez ohledu na to, jestli vnímá zrovna červenou růži, nebo modrý banán, nebo něco jiného. Čili já se snažím držet to rozlišení, jaké to je být X a jaké to je mít zkušenost Y. Zatímco to první není propozičně charakterizovatelné, je to bezprostřední okamžik, který máte teď a tady a nemůžete ho nějak třeba introspektivně zaznamenat, k tomu se ještě dostanem, tak v tom druhém případě to udělat můžete, jaké to je mít zkušenost nějakou s něčím. Modrým banánem. Tohle jsou
Jo, ty úhly pohledu můžeme vynechat, tedy jsem si připravil, takže kdyby časově to bylo. A teď k tomu příkladu pomalu, abychom se dostali a uzavřeli spokojnost. O introspekci by se samozřejmě dalo hovořit dlouho. Řeknu několik slov a vztahnu tu introspekci k tomu příkladu mezi tím, jak je to být osobou víc a jak je to mít nějakou zkušenost. Víte, že teda introspekce má, že to je nějaké pozorování. Že to je nějaké pozorování vlastních stavů mysli, čili že to je pozorování zaměřené dovnitř. Nikdy se taky rozlišuje introspekce od fenomenologie právě v tomto aspektu, že fenomenologie se v těch datech, která získává, opírá, samozřejmě ta data jsou subjektivní, ale jsou to data, která jsou, co do vzniku se vážou na vnější zkušenost. To znamená, že si díváte do toho světa, že jo, a bezprostředně ho zakoušíte a nějakou tu fenomenologickou redukcí se snažíte ho nějak uchopit. Ale introspekce v tom tradičním smyslu je vysloveně teda pohled dovnitř, do jaké si mysli, je-li něco takového, o čem řada lidí pochybuje. Tak nicméně, ta současnost, bylo by dobrý, kdyby tady byl někdo z oblasti, těch oblastí, které tady jsou napsané, že mně se zdá tak v té historii, že vlastně ta introspekce vznikla na konci 19. století, ale celou tu dobu ve 20. století prostě hrála nějakou roli. Hrála roli i v těch behaviorálních výzkumech, i když možná velmi limitovanou, a behavioristé velmi kritizovali samozřejmě introspekci, a to byl jeden z důvodů, proč ona ustoupila do pozadí jako metoda v psychologii. Ale když se podíváte dneska, vypůjčil jsem si nějaké dotazníky, které má profesor Horáček na psychiatrickém centru v Praze, když zkoumají změněné stavy vědomí. Ty dotazníky prostě jsou dotazníky, které používají introspekci, že? Nebo které využívají tu metodiku tohoto typu, určitý typ introspekce. Tají se vás na to, co jste pociťovali, v jaké intenzitě jste to pociťovali, tak dále. Čili to prostě v nějakém smyslu má prostě parametry, bez toho nahlížení, kam si to prostě asi nejde. A další důležitý fakt je, že ta introspekce je patrná i v těch experimentech, které jsou vysloveně kognitivní experimenty, nebo experimenty, které se zabývají třeba výzkumem percepce a tak dále. Tak, tohle je poznámka o tom, že introspekce jako metoda byla kritizována z mnoha důvodů. Byl bych rád, kdybyste si všimli hlavně toho důvodu třetího, o kterém budu teď ještě mluvit. To znamená, že interference bezprostřední zkušenosti se složitějšími kognitivními pochody. Že když vlastně jako chcete po tom subjektu, aby introspektivně vnímal, co zažívá nebo zakouší, tak vlastně tím do značné míry ovlivňujete ten pozorovaný jev. Jo? A je obtížné, a jsou různé způsoby, jak se vyvarovat tomu, aby k tomu docházelo, řekněme, v co nejmenší míře. A já bych chtěl tenhle typ kritiky k něčemu teď tady použít v závislosti na tom rozlišení. Tak, čili trošku modernější výklad introspekce nebo modernější definice, že to je nějaký reflexivní nebo metakognitivní proces, který se zaměřuje na to, co máme v mysli. A subjektem reflexe je teda ta mysl a její mentální stavy. Klíčový je, že to zaměření je k té mysli a několik vnějším světu. A může to být zaměření k tomu vědomí nebo ke všemu, co má prostě nějakou psychickou povahu. A ten problém týkající se interference bezprostřední zkušeností se složitějšími pochody je podle mě nutno rozlišovat v tom, co jsem tam na začátku uvedl a pak jsem to připomenul, v tom smyslu, jaké to je být X a jaké to je mít nějakou zkušenost. Tak teď v tom smyslu, jaké to je být nějakým X. Já se domnívám, že jaké to je být X,
nemůže být předmětem žádného typu introspekce. Nemůžeme se introspektivně podívat na to, co právě zažíváme, to je ta špatná meta. Nemůžeme introspektivně jaksi nahlížet ten prožitek toho, jaké to je, že jsme tím netopírem, nebo ten prožitek toho, jaké to je, že jsme tím tou osobou, kterou jsme. Protože pak se stírá rozdíl mezi aktem té introspekce a tím subjektem té introspekce. Protože subjektem té introspekce se stává sama ta událost. Že? Tak proto si myslím, že není možný uplatnit pojem introspekce nebo metodu introspekce na to, jaké to je být X. Protože to je bezprostředně zakoušená, to vzniká a my, nebo to ani nevzniká, to je prostě v daný okamžik a je to předpokladem k tomu, abyste mohli mít tu introspekci v tom druhém smyslu, ve kterém si myslím, že to jde. Ale o tom prvním typu, já vím, že to zní tak mysticky a že si řada lidí říká, no tak to už prostě jako přehání. A druhá varianta je, jaké to je mít zkušenost Y. A tam si myslím, že tenhle ten druhý typ, to, jaké to je mít tu zkušenost, je ta platforma, na které se odehrávají dotazníková šetření, na které se odehrává prostě jakákoliv introspekce, ať už je to spíš retrospekce, to znamená, že si máte vzpomenout na to, co jste třeba zakoušeli nebo vnímali tak v minulosti nebo tak. Čili veškerá ta introspekce, jakožto metoda, která se v současnosti používá, je podle mě o tom, jaké to je mít nějakou zkušenost, nikoli o tom, jaké to je být nějakou osobou. Tak. A poslední, nebo jeden z posledních slajdů. V současných 20 letech, 30 maximálně letech, se znovu oživil zájem o introspekci v souvislosti se výzkumem vědomí. V souvislosti s výzkumem vědomé zkušenosti. Vypadá to, že se nepodařilo odstranit řadu problémů, které souvisejí s výzkumem vědomí, a že tudíž se nějakým způsobem zase vrací ten úhel pohledu první osoby právě v nějaké revidované formě introspekce. A tady vidíte nějaké příklady, já ty jednotlivé příklady nebudu, nebo jednotlivé metody, jak introspektivního záznamu, nebudu je vysvětlovat, budu se zabývat jenom tou první. A to je ta dopředná fenomenologie, nebo front-loaded phenomenology Seana Gallaghera. Sean Gallagher, psycholog, a on tak jako na pomezí psychologie, filozofie mysli, hovoří o dopředné fenomenologii. Ta dopředná fenomenologie je fenomenologie, která má být dopředná jako v tom, že ten výzkum, který se bude, ta introspekce, která se bude provádět, má být nějak poučená na základě toho jako fenomenologického zkoumání toho prožitku. A je velmi najdete i v řadě studií. Jo? A jedna z těch studií, která ukazuje ten rozdíl, nebo která ukazuje ten rozdíl mezi tím, jaké to je být něčím, jo? Ne jaké to je mít nějakou zkušenost. A teď jsme v té rovině, jaké to je být osobou X. Tak jedna z těch studií, která mě velmi zaujala, ale je tam řada jiných, které vám tam ještě uvedu, ukazuje, že existuje nějaký fenomenologický rozdíl v pocitu jáství nebo v pocitu vnímání sebe sama ve dvou případech. Když s námi někdo nebo něco pohybuje a když sami sebou pohybujeme my sami, na základě vlastní svobodné vůle. Ten první případ, když námi někdo něco pohybuje, tak se označuje jako sebevlastnictví, self-ownership. To víte, že jste to vy, kdo se pohybuje, ale nejste zdrojem toho pohybu. Nejste strujcem toho pohybu. To vám může vadit nebo nemusí, ale víte, že teda nejste schopni tu situaci ovládat. A pak je tady ta druhá varianta, to self-agency, že jste to samozřejmě vy, ale jste strujci toho pohybu, víte, že jste to vy. A tenhle ten rozdíl se dá samozřejmě charakterizovat v tom prvním případě, v tom druhém případě je tam i to self-ownership a self-agency, ale tenhle ten rozdíl,
který se podle mého soudu nedá, možná, že dá, možná, že má tam ten názor, ale ty studie to tak říkají, že prostě není to ten rozdíl, který byste dokázali jako kognitivně nebo propozičně uchopit, ale přes toho subjektivně vnímáte, když děláte ten experiment, tak tam je nějaký setting toho experimentu a jak je postavený a vy vnímáte, cítíte ten rozdíl, že vám někdo hýbe, ale to nemůžete jako ovládat. Takže vás třeba hodili do rozbouřené řeky a vy jste tam pluli, že jo, a viděli jste, že potřebujete ke břehu, ale nešlo to. Jo. Tak jste to vy, kdo plave teda k tomu jezu, ale nemůžete s tím nic dělat. A ti neurofyziologové zjistili vlastně reálně rozdíl v mozkové aktivitě ve dvou oblastech. Ta jedna je tady, to je ten zadní parietální oblast, to bylo v případě toho self-ownership, kdy jste pocitovali, že jste to vy, ale nemohli jste to ovládat vůlí. A v tom případě druhém ze sebevlády, to je oblast inzuly, střední části mezi těmi třemi prvními laloky. Ale to říkám jenom na dokreslení toho, že, nebo takhle, chci tím říct, že i když z těch studií vyplynulo, že to nedokážete propozičně charakterizovat, přesto jste pociťovali ten rozdíl. A ten pociťovaný rozdíl je podle mého soudu právě v té rovině, jaké to je být osobou X. Tady jsou nějaké ty studie, koho by to třeba zajímalo, tak si můžete potom dohledat, co to jenom některé z nich. No, podle míry důležitosti možná seřazené, jakože tam najdete prostě, jak vypadalo nastavení těch experimentů. Ale není to nic, co by bylo v nějakém, jako, je to poměrně se tohle to rozvinulo, ta myšlenka a řada experimentů na to vznikla. Takže není to úplně jako by nic nového. Tak. Teď už předposlední slide, závěr. Jaké to je? Čili já jsem se pokusil rozlišit na té přednášce, kromě jiného, že jaké to, dva typy toho, jaké to je, nebo jaké to je, ano, jaké to je. Jaké to je být někým, osobou X, a to si myslím, že to je ta přímá bezprostřední zkušenost, která nepodléhá introspekci. Ten prožitek nelze zkoumat introspektivně, protože my jsme úplně zrušili povahu toho jevu, protože introspekci můžete provádět jedině vědomě a cíleně, že jo, s nějakým úmyslem, že se rozhodnete, teda, že budete provádět, a tím samozřejmě ten jev úplně změníte. Že? A mně se zdá, že ta přímá zkušenost je, to je prostě takový krátký okamžik, který je takový, jaký je. A nemůžeme na něj jenom ukázat, že ho máme, ale nemůžeme ho artikulovat propozičně, řekněme. Čili proto možná není předmětem té empirické vědy. Nebo je právě v tom smyslu, že jo, to je ještě důležitá věc. Že mně se na těch příkladech těch neurofyziologických studií líbí to, že oni vlastně nepřímo ukazují na to, že existuje nějaká subjektivní zkušenost tohohle toho typu, jaké to je. No a pak je tady ta druhá varianta, jaké to je mít zkušenost Y, která podléhá nějakému prostě zachycení, nějaké propoziční struktury, introspektivní a podobně. A která je otevřená těm korekcím, je otevřená verifikacím, je otevřená falzifikaci a má prostě parametry toho, co je relativně dobře studovatelné v rámci výzkumu vědomé zkušenosti. Tak a ten epilog je teda tenhle ten, který jsem tady už vlastně naznačil, že vlastně se mi zdá, že z toho, že to je trošku paradoxní, že to je právě empirická věda, která je schopna prokázat existenci subjektivně prožívané zkušenosti v nějakém smyslu lépe, nebo která vůbec je schopná prokázat existenci subjektivně prožívané zkušenosti, ale člověk, když se dívá na někoho jiného z úhlu pohledu třetí osoby, tak to není schopen prokázat v žádném smyslu, podle mě. Že jestli Pavel Herzing prostě má subjektivní zkušenost, nebo v tom smyslu, jaké to je být osobou X, nebo jaké to je cítit rozdíl mezi self-ownership a self-agency, tak jako to já takhle schopen, jako per analogiam, že jo, že,
To ano, jakože já to cítím, tak to asi on bude cítit taky, když je konstituovaný zhruba jako pro mě. Ale empiricky přesně se mi zdá, že to právě umožnila ta neurověda, v tom si myslím, že to je obrovský jako přínos a že je to dobrý start do toho, jak se tím problémem subjektivní zkušenosti zabývat. Tak a to je všechno, děkuji vám za pozornost. Děkujeme za přednášku a můžeme otevřít diskuzi o mnoha tématu. Já bych se jenom zase vrátil jako úplně na začátek. Asi, jak jsi říkal, že je možný, když je možný říct, že má, nebo když má smysl otázka, jaké to je být třeba tím netopírem nebo čímkoliv jiným, ale jak zjistit, kde je ta hranice, nebo jak to bude zjistit, jestli ta otázka má smysl nebo ne. Jestli možný se zeptat, jak je to být borovicí, nebo je to už nesmysl netopírat. No, jako, ta otázka je dobře položená podle mě, ale jako odpověď na ní, když se podíváš do těch názorů filozofických teda, tak se to bude, tak oni většinou říkají, tak, no tak to je těžká otázka, ale bude se to týkat asi savci nějak, řada savců to asi bude, že jo, bude to i ten netopír, protože už má docela sofistikovaný systém, jak se orientovat ve světě. Je to hodně o těch kritériích toho, co všechno ten systém jako dokáže. A z mého pohledu je to hodně o těch kritériích toho, co ten systém dokáže z pohledu někoho jiného. Jako jo. A možná i v té interakci, že? Když něčím se evidentně domluvíš nějak na nějaký úrovni, jako se psem, nebo dokonce i s myší třeba se nějakým způsobem domluvíš, to v podstatě s plákama asi taky, ale a s borovicí už těžko. Čili ten agent, jakože to je agent, že to je psa, který teda něco dělá, pohybuje se, je určitě důležitý kritérium. Já si myslím, že tohle je třeba důležitý kritérium pro to, jako když zkoumáš, nebo když chceš odpovědět na otázku, jestli, jako, jestli máš vědomí nebo nějakou subjektivní zkušenost jakéhokoliv typu, že nebýt té neurovědy, tak jsme byli odkázáni pořád na to chování. Jak se chovám a když se chováme podobně, tak to vypadá, že bys mohl mít. To kritérium toho chování je strašně důležitý, ale ta neurověda to nějak posunula dál k těm korelacím. Já jsem chtěl jenom ještě jednu věc, můžu dopřesnit, jako ty neurovědy, to jsou jako ty lidi, kteří zkoumají ty EEGčka a tyhle ty věci. Jako, tohle to je ten jejich nástroj. Já jsem nedávno před jako nějaký populární článek, kde bylo, že skutečně dali mrtvýho lososa po to EEGčko a nějaký pohyby tam jako to ukázalo, nebo nějaký věci. Takže jako nakolik oni tomu věří, nebo nakolik je to zase vtělení toho, co oni chtějí vidět, tak tam vidí. Ale tak to je spíš taková otázka jako do pléna, než bych na ní se čekal odpověď. Jo, já myslím, že jo, tak jako těžko můžu za ním mluvit, že nejsem neurovědec, jo, ale jako já myslím, že se tam, že v těch studiích tam oni se jako neříkají to, že to je prostě, že to interpretují určitým způsobem, jo, a že třeba tady v tom konkrétním případě tam do toho může mít, že ty centra, které zjistili, že jsou aktivní, takže za to může být i třeba ten pocit toho volného rozhodování nebo ještě řada jiných věcí. Ale zdá se mi, že prostě tady v tom případě třeba to dělali prostřednictvím funkční magnetické rezonance, jo? Tak sledovali ten krvní oběh, ale zdá se mi, že to je prostě jako dobrá cesta, ale je to pořád cesta těch korelátů. Oni se to jako nebrání, to jsou korelátů, my neříkáme, že tohle to je vědomí, nebo tohle to je vědomá subjektivní zkušenost, ale předpokládáme, že se to, že to vzniká nějak emergujeme, já nevím, vzniká na základě mozkových procesů, tak tam ty mozkové procesy s tím jako korelují. A mně se právě na tom líbí to, že se mi zdá, že občas ty korelace jako nějak aspoň naznačují nebo ukazují, že nemůžu prokážu existenci něčeho, co já nedokážu lépe ukázat. Je nějaký vztah mezi tím, co se tam ukazuje, co ty prožíváš. Já teda tomu věřím, že to je jako, jo, jako že to vzniká, taky, že to vzniká taky, někde tady, jako v tom, že to není někde mimo. Trošku schválně. Já jsem se chtěl dotknout tady k tomu závěru, že teda, že říkáte, že nakonec ta empirická, to pozorování toho mozku, takže jako potvrzuje to, že existuje ta subjektivní zkušenost, tak teďka teda zkušenost. Nepřímo. Tak jak by jako ten druhý tábor to interpretoval, Dede třeba, co? Tak ty by určitě se shodnou s vámi na tom, že ty signály jsou a teďka jak to by. No, to máte pravdu, ten by se shodnul na tom, že ty signály jsou a že neurověda je důležitá,
protože on je, jako víte, že je empiricky modelovaný, ale jestli by, myslím si, že Dennett by byl v mnoha ohledech zdráhavý vůči těm mým názorům. Myslím si, že by v mnoha ohledech je pravděpodobně kritizoval a myslím si, ale je to opravdu moje domněnka z toho, jak ho znám, to, co vám o něm přečtám, že pod tím, jaké to je být X, by neviděl nic, co minimálně v principu neodhalí empirická věda, co jim například nevěděl. A doslova, jako, jo, že může to trvat třeba 100 až 200 let, on říká, že jo, prostě mnoho let, ale je to, ten fenomén je něčím, co je prostě v kompetenci těch empirických věd. Takže já si myslím, že já nevím vlastně ani, jestli je to v kompetenci. Já si myslím takhle, že je to v kompetenci empirických věd, ale že se bude muset výrazně přehodnotit ten pojem nebo naturalizované vědy, ale že se bude muset výrazně přehodnotit toho, co je teda jako přirozené, co patří do toho balíku toho, co zkoumá empirická věda. Je to prostě, že jako bych chci říct, že možná ta vědomá subjektivní zkušenost je něco, co bude muset změnit náš pohled na to, co všechno jsme ještě ochotni zařadit do toho, do těch výsledků jako empirických. Právě mi přijde dobrý, že máte tuto vazbu na nějaké ten empirický výsledek, tak jestli by se to dalo nějak dotáhnout dál, jakože jestli by se dalo nějak vymyslet experiment nebo něco, co by odlišilo, že o vaší interpretaci, že teda existuje to kvália nebo co a jeho, že to neexistuje, tak jestli by... No takhle, my bychom museli, jedna věc je, že ono to je takový jako by zjednodušící, já jsem měl připravenou i pasáž, protože ono to, má to být ta kapitola do knížky, já jsem měl připravenou i pasáž, ve který jsem se snažil vymezit kvália, ale my jsme se k tomu vůbec nedostali a já se jako nestotožňuji s tím standardním pojmem kvália a víte, že Dennett to kritizuje, že jo, tenhle ten pojem, že je nekonzistentní, ale já se jako by s ním nestotožňuji, ale chci zachovat určitou rovinu té subjektivní zkušenosti, která je velmi jako specifická. A ten pojem kvália jsem tam vedl hlavně proto, aby bylo jasné zhruba v té literatuře, co to jako, o čem se hovoří, o čem neřeč. Ale a pak ty studie, no tak já nevím, já jsem třeba, u mě je problém v tom, že já nejsem empirický vědec, takže já jakoby nemám to zázemí pořádný a snažím se to nějak jako dohánět všude možně, ale nějaké nápady na to, jak na některé typy výzkumu nebo bych možná měl. Tady zejména v souvislosti s tím, jsem se už o tom Pavel zamrzoval, dnes v souvislosti s tím výzkumem jako sluchové zkušenosti, to by se dalo realizovat tady u vás vlastně. Jako auditivní nějaké prostě prožívání ty zkušenosti, kterou máš, když... Takže by se tam skutečně napojila nějaká ta objektivní metoda. Tak nám by se to taky hodilo celkem, že? Protože ty subjektivní poslechové testy jsou... Mně se asi vybil ten počítač. Potřebuješ tam něco ještě? Já už ne, se omlouvám. Tak jenom stačila vám ta odpověď na to? Můžu, jenom velice okrajově. Vžil jsem se do té Marie, která má lidské pouze jméno. Je to robot. Ta, když vyjde ven, tak dojde k jiné zkušenosti než vy, protože ona má přístroj, namíří ho na tu růži a zjistí, že je to vlastně ve vodě. Růže a tahle spektrum odpovídá, takže je vlastně všechno v pořádku. A nediví se, že je červená. No to by byl třeba, jako, já myslím, že ten raný Jackson, teda ten Jackson, který ten argument zkonstruoval v roce 70, ten by tohleto, nebo ten by to s tím souhlasil, že jo. No, že to prostě, že ten robot to teda mít nemůže, ale já opravdu včera... No, celé věc je, jestli jde pocit spočítat. No. Jestli jde. No. Nevím. Odpověď na to neznám a... Samozřejmě zajímalo, no. Jestli je možný tím výpočtem nebo něčím prostě jakoby to přečtete, tak rozumíte tomu a řeknete, jo, takhle to vypadá, čašku jdu ven, tak takhle to, taková zkušenost bude. Jsou ty tábory různé, jedni by se asi domnívali, že spíš ano, a druhý by říkal, že spíš ne.
myslím, trošku odlehčení. Je generálnější otázka, která by se děti. Mně můj asi 8-letý, 8-letý je cokoliv otázku. A ví pes, že je pes? Do dneška jsem měl odpověď. Klíčové otázky dětí, že jo? To taky teď přichází. Já si... Pes, že je pes. Já si tady vzpomínám na takovou repliku od jednoho analytického filozofa, na kterého jméno si ale teď nespomenu. A myslím, že to nebyl teda Wittgenstein, že jestli pes ví, když mu řeknete, že mu napráskáte, jestli ví, jestli ví, co ho čeká, že on neví, protože nemá pojem minulosti ani budoucnosti, že je teď a tady, jo. A to je možná ten příklad, který by se mi hodil do toho. Jsou to samozřejmě řada věcí, jsou spekulativní, ale že žije v aktuální jakoby přítomnosti, že minulost a budoucnost. A to je to, jaké je to být. To vám jako stačí, podle mě, na to, jaké je to být. Být jako přítomnost. No, ale když vidíš, že jmen, no, tak už víš, že dostane na řezná. To jo, ale když mu řeknete, nebo nějak jinak vyjádříte, já nevím, jak... Když mu rozvíjí, tak se jintá. No. Co to je? Jo, ale když mu řeknete, že mu rozsvítíte za 2 minuty, tak jako, nebo že mu napráskáte prostě za... Jakože reaguje na to aktuální situace. On reaguje na aktuální situace, ale to já tady, jako tady střílím úplně od někud, odkud vůbec nemám postavenou žádnou pevnost. Nejsem v tom odborník, takže... Ale myslím si, že třeba u těch zvířat, nebo u těch malých dětí, taky se mi zdá, že ten argument těch prelingvistických dětí, že nemají jazyk, že jo? Ale já se domnívám, že prostě mají nějaký ten, jaké to je být. Ale ne v tom smyslu, že by dokázali říct, jaké to je být. Oni vůbec, ta otázka tam vůbec nemá smysl v tom prostoru toho prelingvistického dítěte, ale ta jeho existence jako taková na tom místě, teď a tady, vědomá existence, prostě garantuje tu, jaké to je být. Jak slon namaloval slona. Jo. Vězte to? Ne, neviděl. Dává nebo štětec do chobotu, kde takový plátno před sebou velký, a tím chobotem tak postupně kresí do slona, jak má kytku v chobotu. Mm-hmm. A tréninkem nějakým, jo? Nebo? Já jsem viděl jen tohle. Bylo to asi 8 minut. Chtěl vidět. 8 let práce. No, právě, že jsi. No, já nevím, jestli mu to, nevím. Tak nějaká, pak si by se dal ta práce. Jo. Jako proč, myslíte? No, že bez nějakého čarání nakreslil slona. Člověk fakt asi nevidí ten kontext. Všechny čáry trefil. I tu kytku do chobotu mu dal. Já bych si trefil. Třeba jsem četl, že šimpanzi čárají, jo, ale oni paní mu opravdu čárají. Nic si dělal nedají, než čárají. Pravda, že ten trénink tam jako asi nevedl k nějakému takovému, a zase vedl k docela pozoruhodným výsledkům jazykovým, že jo, těch šimpanzů. Vošů, že je takový ten klasický no, příklad. No, ty mějí ty slova, no. Ale co všechno zatím je, jak mnoho významu zatím všim je, to je to samý tady, že jak mnoho významu je zatím, co, jak se chováme verbálně. Nebo říkají, že slon rozumí ukázání. Když mu ukážete tam, tak že on rozumí, že šimpanzí jsou v tom úplně beznadějní. Ale slon, že to on rozumí. Hmm. Tak jako zase, že to já tady budu jenom tak jako vlastně reagovat, takže nejsem odborník. Tak jako fakt já si, že různý ty zvířata, ty ptáci, že mají prostě třeba některé specifické schopnosti, nebo i ty psy, že specifické schopnosti, které jsou kognitivní a které jsou výrazně lepší, než má třeba člověk. Jako v těch dílčích třeba nějakých konkrétních příkladech jsou jako výrazně na tom lépe než my, no. Ale jako globálně, jako agenti prostě, kteří nějak jako kognitivně reagují, tak si myslím, že jsme na tom nějaké, ale tak tematicky toho odstupujeme. Můžeš ještě tam Honzo, malou otázku. Člověk je totiž výborný stroj na vymýšlení konfabulací, to znamená vymýšlení pohádek na svý nevědomý procesy. Hmm. Jak tohle to stěžuje ten výzkum subjektivity bez nějaké té empirické podpory v neurologii? Hmm.
No, že jo, já, takhle, já ti na to můžu říct, že téma, o kterém jsem vlastně nechtěl mluvit původně, já nevím, jak moc to stěžuje ten výzkum, ale když, že jo, ten pojem toho nevědomí se objevil u Freuda, že jo. A potom ho kognitivní věda s ním pracuje taky, v těch 50. let, jo, a pracuje s ním jako s něčím, co je poměrně jakoby přirozené, ale ne v tom tradičním teda freudovském smyslu, jako psychoanalýzy, jako jsou tam nějaké skryté ty, ale pracuje s tím třeba a zjišťuje to v těch experimentech třeba, které se týkají percepce, zrakový percepce třeba, jo, že když se jsou prostě experimenty, kdy pustíš prostě obraz na velmi krátkou dobu, ale a když potom ty lidi mají, jsou dotázáni, jestli poznávali, co tam bylo nebo nebylo, tak ve statisticky významném počtu případů odpoví jako správně. Jo, a z toho se usuzuje, že jako vnímali ten nějaký jev nevědomně. Jako jo, takže tak asi k tomu. A druhá věc je, že já si myslím, ale to je takový názor, prostě, na kterým se snažím pracovat nebo prohloubit ho, a to je úvaha o tom, že si myslím, že žádné nevědomé mentální stavy neexistují. Že to je taková, když použiju ten pojem konfabulace, že to je jako jedna z těch vrcholných konfabulací, že existují jenom, jako, je-li něco ve své nevědomé formě, předpokládám-li, že teda ta mozek je ten, který vytvoří, tak jsou to jenom stavy mozku, ne stavy mysli. Myslím si, že to je taky mimochodem jeden z důvodů, proč potom mysli přikládáme vlastnosti, které nemá prostě, nebo proč pořád to vidíme karteziánským způsobem do jisté míry. Myslím, že je-li něco ve své nevědomé formě, jsou to jenom... Já jsem nechtěl obhajovat jako nějakou existenci nevědomých stavů. No, to by se třeba měl, nebo mohl, prostě to řekl, jako to... Já to se považuji za poměrně jako dobrý standard, že jsou nevědomé mentální stavy. Ale to jenom, že k tomu, že... Jo, nesouhlasíš. Že s tím jakoby nesouhlasíš. Temperický výzkum s tím pracuje, já myslím, že nejsou. Že to jsou stavy mozku. Ale to je debata na jiné oblasti. Jo. Když jsme se dostali k tomu nevědomí, když si přečtete klasické věci od třeba Junga nebo Freuda, ne? Tak ty vědomí dělí na vědomou složku, podvědomou a nevědomou složku. A když jste mluvil o tom, jak vědomí ovlivňuje pocity, zážitky, informace, které vnímá, přiřadil se tomu vědomí, tak by to měly odlišovat i ty dílčí věci toho vědomí. Ne? Teď přesně nerozumím, jako no, co... No ten Freud rozlišuje vědomí, předvědomí a nevědomí. Jo. V zásadě, no, tak jedna z těch statik je tří dům. A ty věci, které jsou nevědomí, tak ty nejsou vědomí. Jo. Dobře, ale... Patří pořád do toho vědomí jako celku, ne? To já si myslím, že nepatří, no. Je to věc názoru. No, já samozřejmě do značné míry. Já jsem v tomhle jako velmi reduktivní a striktně naturalisticky orientovaný. Až bych řekl, jako tak, nevím, jestli znáte Paula Churchlanda, tak jako neurofilozof, který jako říká, který má hodně takové ty eliminativní nebo reduktivní tendence. Ale to bych musel prostě nějakou argumentaci ukázat, jako proč si to myslím nebo tak, ale aby to nevypadalo jenom, že to je věc názoru, když by to i tak bylo do značné míry věc názoru. No, psychoanalýza přeci je založená na tom, že co je ve vědomí, takže je náš do vědomí. Že to, co není ve vědomí. To, co je ve vědomí, obsah nevědomí, je náš do vědomí. Aby si to člověk uvědomil, že? Já vím, ale když to uděláte, jo, tak čistě tak, takhle, tak trošku jinak, bychom to zlezi nestrali. Když to ale uděláte, tak stojíte před problémem, jak vlastně máte to nevědomí chápat. Jak máte tu mysl, která obsahuje nevědomé mentální stavy, ta literatura to prostě se to klidně píše, že jo, to není můj výmysl, jaký status tomu máte přiznat, jo? A jedna věc je uznat existenci nevědomých mentálních stavů, a druhá věc je odpovědět na otázku, v jakém konceptuálním rámci nebo v jaký,
Jak to mám uchopit ten fenomén? Jo? Já si myslím, že právě tady jako vzniká to riziko, možná, že nemám pravdu, já se jako nechci jako tvrdit, že ji mám, nebo tak to nevím, že sám, že jo, ale určitě tady vzniká vyšší riziko toho, že prostě máme pocit, nebo já když, teda, a já aspoň mám ten pocit, když pak čtu tuhle literaturu, že tady je nějaký takový karteziánský subjekt, který něco zrovna má ve vědomí a něco ne, tak to tak něco, na něco můžou té lampičkou toho nevědomí posvítit a na něco ne a tak. Nějaký jako procesy samozřejmě. Ale myslím si, že to probouzí dualismus. A je otázka, jak moc silný dualismus to probouzí. Já samozřejmě z toho jste asi pochopil, že já jsem taky nějakým do jistý míry zastáncem nějaké varianty dualismu, ale... No neprobouzí to nějaký ontologický dualismus, neprobouzí to nějakou variantu ontologického dualismu, když řekneš, že když se podíváš na svět freudovýma očima. Pomenu teďka třeba nějakou ty studie Freudův projekt vědecké psychologie, který byl velmi speciální, který byl vyslovně orientovaný na tu neurofyziologii mozku. Neprobouzí to takovéhle jako intuice? No mě spíš jako, když jste jako tady měli tu výměnu, nebo jako by to tu palbu, tak jako já, když bych na to nahlížel, tak bych se snažil rozdělit dvě stránky té věci. Jedna stránka je stránka, řekněme, bytostná. To znamená, že každý má známý moment, kdy najednou prostě se s náma něco děje, co víme, že k nám patří, víme, že to přišlo od někud a my najednou máme schopnost si to uvědomit. Je tam prostě nějaká složka, která k nám patří a vstoupila v tuhle tu chvíli do vědomí. A druhá věc je, když tenhle ten fenomen začnu zkoumat a začnu to jako analyzovat, takže vlastně ta v té epistemické rovině já nejsem schopný samozřejmě překročit hranice toho vědomí. Ale v rámci své životní zkušenosti já se setkávám, a když jsem pozorný, tak každý den, setkávám se s tím, kdy přesně dochází k tomu, že zažívám to, že jako to nevědomí, já ho nemůžu jakoby eliminovat, protože já jsem žiju. Jo, že jako když si tam rozdělím ty stavy na tu složku, když se tomu snažím porozumět, která musí být pro ně vědomá, a na složku, která mi k tomu porozumění vede, což je ta složka bytostná, podle mě jako ten problém začne být smysluplnější. Proto jsem se ptal na ten dualismus, jako kde jako, máš ten pocit, že se tam uvědí. No já mám ty tendenci, doufám, třeba mě to přejde časem, ale já mám ty tendenci se prostě domnívat, že existuje jenom ta složka, jak říkáš, nebo jak jsi o tom mluvil, o tom rozlišení, že existuje jenom ta složka té vědomé zkušenosti, a že vlastně, nebo vědomé mysli, jo? Že mysl je jenom vědomá, všechno ostatní je... Neurofyziologie je neurofyziologie, když se teda omezíme na toho člověka, necháme roboty, robotama třeba, to je neurofyziologie té soustavy. Nebo nemusí to být jenom neurofyziologie, může to být i nějaké další chemické procesy, ale je to činnost té soustavy, která je prostě biologická nebo fyziologická. Je to jediná záhada, skutečná, která to, co je jako hard problém, jo, soft a to. Jediné, co je skutečně jako hard problém, z mýho pohledu je, když to vlastně něco taky hard problém je, ale v tomhle tom jako opravdu nejzávažnějším smyslu, je existence toho vědomí. Je existence toho, že jsem si právě něčeho vědom, že se právě prožívám jako X. Ale jinak se mi zdá, že všechno ostatní je nastavení toho systému, který se nějak chová a který probudí, který a záhadem na tom je, jak probouzí to vědomí, jak to vzniká z toho systému. A v tom prostoru toho vědomí jedině tam se dějou věci, o kterých lze podle mě doslova hovořit jako o vědomých. Jako o mentálních stavech. Všechno ostatně. Představte si, že by ten systém byl nastavený tak dokonale, v tom smyslu, jak je omezený, by byl nastavený tak dokonale, že by prostě
jo, že by fungovalo všechno tak, jak má. Jo? A vy byste měli ty vědomí mentální stavy, a vy byste měli tu iluzi toho, že máte nevědomí a tak dále. Ale všechno by to dělal ten v rozhodkách mechanický nebo biologický systém, který není dokonalý samozřejmě, ale v tom rámci, v kterým se chová, se chová. A jako rozumně, nebo adekvátně prostě. Ale kdybyste se na to podívali božím okem, je to týka, jo, nebo nějakým okem neutrálního pozorovatele, který se na to dívá zvenčí a dokáže to přečíst, tak byste zjistili třeba, že tam jsou jenom neurofyziologické pochody a ty další biologické, a že jsou tak dokonale organizovány, že jsou prostě dokonale organizovány a že jediné, co potřebujete opravdu odhalit, je to, jak z těchto těch pochodů vzniká to vědomí a všechny další faktické subjektivní psychologické stavy a potom to, jak kauzálně to vědomí vzniká z těch neurofyziologických stavů. Já to možná nevysvětluji nějak moc přehledně, já sám jsem na začátku s touhle myšlenkou, ale jako chci prostě říct, že no, představ si, že ten systém je dokonale nastavený v tom, jak funguje. Chceme od něj... Dokonalá nastavenost v podstatě předpokládá teleologického jako činitele. Dokonalá nastavenost znamená, že jako už tam je záměr, jo, který... Jo, v podstatě jako to, co povídáš, mi připadá, že jako ta myšlenka je vzatá úplně z druhého konce. Takže vlastně my se díváme na ten svět, ve kterým tenhle ten element, jo, toho, dejme tomu, toho vědomího aktu, a to naprosto chybí. A z tohoto světa se snažíme dobrat k tomu, jak ten vědomí, jak k tomu vědomímu aktu nebo vědomímu rozhodování dochází. Ale už si nejsme schopni položit otázku, jestli to, čemu nepřisuzujeme to vědomí, jestli jako nemá podobný vztah k té činnosti, jako my máme k tomu našemu vědomí. My vlastně z toho světa, který z něhož vlastně se snažíme odvodit to naše vědomí, my mu nepřisuzujeme vůbec ten teleologický činitel. Jo? Nebo zjednodušeně bych se dalo říct, my mu třeba upíráme určitýho ducha. Jo? Což je vlastně ten kruček odtud k tomu, co říkáš ty, že vlastně je to svět, který nemá vědomí. Je to něco, co prostě spadá na nějaké neurofyziologické procesy. No, to je svět, který nemá vědomí. No. Který nemá cíl. Nemyslím, že je dokonalý v tom smyslu, že si stanovil, že se dostane k nějakému jakoby, nebo směře k nějakému cíli, nebo že nějak něco si uchává. Myslím, že je ne, v tom smyslu, jak... Samozřejmě by mohl fungovat lépe. To byla otázka jakoby toho, co je to ta dokonalost. Ale nechci, já jsem možná se špatně vyjádřil, já nevím, jak to mám říct. Chci říct, že... Dokonalost je lidská hodnota. No, já jsem... Máte pravdu, já jsem jako nechtěl použít úplně dokonalost, ale nic lepšího mě. Já prostě chci říct, že ten systém se chová přirozeně prostě, nebo nějak realizuje prostě přirozeně nebo nepřirozeně, ale prostě realizuje nějaký procesy neurofyziologický. A když se na ten systém podíváš, kdyby se na ten systém podíval očima někoho, kdo přesně tomu všemu rozumí, co se tam odehrává, tak by řekl, podle mě tenhle ten, ta hypotetická osoba, která by všemu tam tomu rozumí, by řekla, že tam žádné nevědomé mentální stavy nejsou. Řekla by jenom, že tam vzniká vědomí, řekla by, jak tam to vědomí vzniká a zároveň byla vyřešená na věc, ale tak no. Co paměť? Já už jsem starý, já zapomínám slova a jména a najednou některý jméno mě není přístupný. Třeba Himmler nebo anebo Chamberlain, a teďko nevím přístupný prostě. Teď si říkám, on udělal tohle, kdo to byl, nevím to, a nejdou ze čeho děli to vyskočí. Tak já vím, že nějak takový tu paměť, jakoby ty paměťový procesy a ztrátu paměti vysvětlují, že nějak tím, že dochází k eliminaci těch spojů mezi mozkových spojů, že v těch, mezi těmi buňkami, no, detektivských spojů. Ale... No, nevím, no.
naskočí to nějak. Ale chvíli je víc, zřejmě v tom. Ano, ano. Poznámku k tomu, já jsem si vzpomněl s tím Denetem, že jsem někde slyšel jako nějaký povídání nebo čet, kde, jenom protože nevím, jestli to teda se tomu hodí, jako, že to vědomí vzniká pozvolna v čase. A myslím, že dává nějaký takový příklad, jako že bio hodiny, a když si uvědomím, že ty hodiny bio, a že to nemusí být, nebo něco prostě, co se děje, a já ono to nějakou dobu běží a teprve v nějaký chvíli si to uvědomím a pak jakoby zpětně si uvědomím, že vlastně celou tu dobu jsem to nějak věděl a já jsem na to nedával pozor. Já nevím, někde to určitě bude nějaký tý okluze. Tak jestli, no, jestli to s tím taky nesouvisí, jakože svým způsobem to je vědomí, jako jsem si toho vědomý, ale úplně ne. Já nevím, já si myslím, prostě, když tenhle teorie je teorie mnohonásobných náčrtů, jo, je to takové to, ale jde tam, zjednodušeně řečeno, tam jde o to, že mozek musí dosáhnout určitý míry aktivity, která vede ke vzniku vědomí. Když je ta aktivita nízká příliš, tak ke vzniku vědomí nevede. Ale proti tomu by se dneska dalo taky namítat, ten defaultní mod, co studujete třeba Marek Havlík, tak se s ním zadá s profesor Hojáčkem, tak by se taky dalo namítat, že mozek je aktivní i velmi aktivní v těch situacích, kdy třeba řeší nějaký jednoduchý element. Volnoběh. No. Může, ono se to tady s těma tématama je problém, že ono to spíš jde do šířky a do šířky. Tak jestli ještě poslední otázku. No, prosím. To, co říkáte, že existuje pouze vědomá složka vědomí, s tou prací je rozum. Jak potom dát do kontextu to, co vy říkáte, třeba poznatky, když má někdo strachy, děsi, neví proč, rozumem si nedokáže vysvětlit. Když půjde na psychoterapii, tak ten mu řekne ano, v mládí nebo v dětství se prožil nějaký traumatický stav. Ten traumatický stav si neuvědomujete, ale on je zapsán podvědomí nebo nevědomí. Když se s podobným traumatickým stavem setkáte ve svém okamžiku momentální, tak se aktivuje to, co je uloženo v podvědomí nebo nevědomí a přispěje to k tomu. Je to jenom ta poslední kapitola, tak to je zmínka. Velmi dobrá otázka. A kdyby tuto nebyla pravda, tak by vlastně se nemohla dělat žádná psychoterapie, nebo ta psychoterapie by vlastně nebyla učena. Velmi dobrá. Děkuji za tu otázku, opravdu použiju to velmi dobrou. Tak ta hypotéza teda moje je, že když se dostanete k tomu psychoterapeutovi a on se vás na něco ptá, tak vás někam směřuje, proto jaká je to psychoterapie, a vy posloucháte, co se děje, že? Sledujete, co se děje, vizuálně to sledujete, posloucháte, co se děje, a ten mozek pracuje. Jo? Ten mozek na to, já teď nechci, aby jsme zneužili nějak ten pojem automaticky, ale prostě na to reaguje, jo? Nějakým způsobem na to reaguje. A podle mě na to reaguje vytěsnění. Ne, reaguje na to jako mechanický systém, jo? Který nereaguje na žádné pocity terapeuta, nereaguje na žádné úvahy o tom, jestli jsou nevědomé mentální stavy nebo ne. Reaguje jenom na podněty, které přicházejí zvenčí, v tomhle smyslu, jako ten behaviorismus. A co ty podněty, které jsou schovány v tom člověku uvnitř? No. A ty jsou se super ty jsou, podmíst, no. Pocity, které přicházejí zvenčí, no. Ty jsou v tom systému. Ty vědy přišly kdysi mládí a byly plně vědomí, jo? Ale mozek je pouze vytěsnil, protože pro ně byly nepříjemný, nebezpečný, možný, vytěsnili a zapomněli, umělé zapomněl. Ano. A ty se nebyly vybavit, ale to zase zůstávají schovaní, ale my se nepamatujeme. Ano, ale oni byli vědomí, to byly vědomí, vědomí, a jsou zase vytěsněný prostě. Jo. Kam se vytěsnili? Jasně, já... My zapomněli jsme je pouze, my tam jsou, ale to nevěřují, že to přesně si máme jenom, jak máme ty mými. Já taky přesně vím, že to tam je to jméno, jo, ale nemůžu se na něj vzpomenout, protože ty vazby se přerušily, ten mozek si je uměle přerušil. Tak, a kdybychom šli terapeutu, jak se to jméno vzpomeneme? Jako se na něj vzpomeneme, až pro hodiny, když na to nemyslíme. No, a když si na to vzpomeneme, no, to tam nikdo musí být, tak. Je to tak, ale to je, že si to momentálně vzpomeneme. Je to podvědomě, že to normálně vědomě, je to pouze vytěsněno.
Možná ještě udělám přednášku na psychoterapii, jako, že to je zajímavý téma. Tak ještě, Michal, jestli na to ještě zareaguješ, jestli směřujete. Ne, já rozumím, oba dva máte tu otázku, směřujete podle mě stejným směrem, jako na to, a, ale já myslím, že jo, kam se vyděstili, to jsou takové, zjistě, když se na to podívám ze svého pohledu, tak proč by to nemohly být metaforické způsoby vyjadřování o něčem? Proč ten vytěsnili se, ano, vytěsnili se tím způsobem, že mozek si je někam uložil, teď ale mluvím metaforicky o tom mozku, jako o někom, kdo si něco dělá, jako. Někam si to uložil a řekl si, tady to nechám, protože nechci, aby to šlo ven. Jo? Uložil si to do té neurofyziologické struktury a v té to je. A já si myslím, že v té neurofyziologické struktuře není, tam jsou uloženy ty vzpomínky, že tam není uložena ta vzpomínka, v tom smyslu, jakým vy vnímáte, když si na to vzpomenete, když si to vybavíte, ale je to tam uloženo v té podobě čistě biologický nebo prostě nějaký neurofyziologický, tomu já nerozumím, ale, nebo ne, jako prostě. A je to tam uloženo v této podobě. A záhada je v tom, podle mě, záhada, s kterou bych s vámi souhlasil, pokud byste ji akceptoval, je v tom, že jak to ten systém dělá, že z toho patternu, z toho vzorce neurofyziologického ve vás vyvolá teď a tady nějakou vědomou zkušenost. Třeba nějakou vzpomínku z minulosti nebo něco jiného. Jak to dělá? To považuji za velikou záhadu. A jako nějaký překladač, který prostě vezme ten kód a přeloží ho do kódu, který je srozumitelný mně, nebo rozumitelný se mně, no. Jako tomu systému, který je teď a tady, který má vědomou zkušenost, vědomou subjektivní třeba nějakou nebo vzpomínku. Takže já vím, že to je radikální, že to je divný, že asi, ale nebo tak nějak, ale tak to asi všechno. Děkuji za pozornost, teda za přednášku. Já taky děkuji za reakce. Já bych ještě chtěl pozvat na další přednášku, poslední v tomto semestru, bude za 14 dní, čili to je 16. prosince. Ve stejný čas na stejném místě a bude to paní Marie Svobodová, která je forenzní fonetička, což je člověk, který se snaží kombinací jednak jako expertních a jednak automatických metod zjistit identitu mluvčích na základě jejich hlasu. Takže to je taková velmi zajímavá osoba. Pozvánky budou rozeslány standardní formou. Děkuji. Když se říká, že člověk reaguje na určitý situace, tak jako třeba počítač, v mozku jsou okruhy, které se dají jako připomínat jako software, kde na to čuknete a ono něco naskočí. Vám něco naskočí a vy na to reagujete ne rozumově, ale třeba bezprostředně, třeba naprosto automaticky. Kam patří třeba mentální vzorce? Já se třeba osobně tak, že to moje přesvědčení, že jako kousek k tomu, čím si to vlastně uzavřel, to největší záhadu. A já jsem přesvědčený, že tak, jak je postraná ta otázka, tak to čas určitě k tomu, aby to záhadu nevždy zůstalo.